pořadí již 8. ročník litoměřického ekofilmu pořádalo Středisko ekologické výchovy Sever ve spolupráci se Zdravým městem Litoměřice u příležitosti oslav Dne země. V podstatě se jedná o akci, říkáme tomu litoměřický ekofilm, a snažíme se v každém ročníku vždycky uchopit nějaké téma, které se týká životního prostředí, ochrany životního prostředí, a přiblížit ho prostřednictvím nějakého filmu dětem základních a středních škol. Dneska bude film, který se jmenuje Velké podmořské dobrodružství, takže se bude týkat ekosystému moří a oceánů, a v podstatě si myslím, že by mohl být atraktivní pro děti už jenom díky tomu, že je promítán v 3D formátu, takže to bude trošičku novinka, a myslím si, že by to mohlo ty děti zajímat a mohli by se z toho filmu dozvědět spoustu zajímavých informací. Pracovníci Střediska ekologické výchovy Sever se snaží každý rok pozvat k promítání zajímavé hosty, kteří žákům a studentům vypráví o přírodě a ekologii. Loňský rok to byli například odborníci z Ústecké zoo. Letos se ujali úvodního slova k podmorskému dobrodružství sami ekologové ze Severu.